Vítejte u prvního dílu seriálu a videomanuálu pro budoucí návštěvníky Expedice Matrix 2010. Pořadem vás bude provázet Borex Jirula a pokud chcete, Prepnutí do slovenského zenia v podaní Anky Dobušovej. Do neznámého prostredia, ktoré vás v minulosti čaká, je nutné zapadnúť v nenápadne. Připravili jsme si proto pro vás historickou sérii reálií, historických dat či historických textů, které vám pomohou se ve skutku ďábelském roce 2010 lépe orientovat. Pre dnešný deň sme si pre vás prichystali špeciálne pomôcky, ktoré sa použili v 21. storočí. Používali najmä ženy a využívali sa pri humidovaní. Vždy sa nachádzali v policiách, s tým, že jedna bola bez označenia a jedna bola s označením. No teraz však žiaľ nikto netuší prečo. Ale nikdy by ste nenašli práve dve rovnaké. První díl seriálu Expedice Matrix 2010 dospěl do svého závěru. Děkujeme vám za pozornost, těšíme se opět na slyšení.